Čau, přátelé, to je Lukáš, já vás zdravím, tak. Manželka nedala. Ty vole, a... Jdeme zkusit údajně houby. Takže los houbos. A fakt se nám to, no se dali těším, ale tak. Jdeme na houby, no. Ale zase jdeme houby, jako jsou ročně, bude, on to nějak letos moc neroste. Takže uvidíme, uvidíme, jak se nám houby poštěstí. Tak to si už je najdeš. Nic. Nic. Tak pořád ty houby jedem. Protože mám s sebou hledaček, který to najde. A já budu mít smaženici. Aha. Takže hledat nebudu, aby jsme neměli tu smaženici. Já to večeři. Máš tam mašo? Jo, tady je veselo. Hele, zásadní otázka, já si pamatuju, že jsem se sem nastěhoval. Tak. Vrat řekla má hrča, tak mi říkala, proč je to tady dokonalý? Ano, protože jsme v Kunihovicích. Ano, protože jsme v Kunihovicích, proto je to tady tak dokonalý. Takovou dálku jedeme na houby. Takovou hroznou dálku, jako já se tím, že vůbec takovou dálku jedeme teda. Tak takovýho hroznýho lesa. Hrozný, ale pohádkové, pohodové. Strašidelný. Tmavé. Strašidelný. Je to, že od 300 let žádný, což to jsem tam životě neviděl. No to bude ono. Dneska ti stačí u kapličky, já ke stričku Hubertovi nepůjdu. Nahoru bude doma, já se tady budu popelit. Pak bude z vás hořina Klianka. Jaro, Klianka hoří. Jak je to daleko na Klianku? 88 km do Brna. Káňa chytlo myš. Káňa chytlo myš a tyhle ty chytne džíp. Jede džíp, ale 1, 2, 3, 4, 5. A ten poslední vypadal jako, že jezdil cross. To je nahoře, to mi nepřekáží. Žádného to nepřekáží. Protože když jsem naštvaný, tak jsem nesmrtelný. Jo, tak to bude ono. Už tady říkal taky jeden, že? No, ano, taky takový jeden. Když jsem naštvaný, tak jsem, cože seš? Nesmrtelný. Jo, jo, to je pravda, ano. Ne, tak jdeme na ty houbičky. No pojď. Celý se těším. Natěšenej. No, takže stopit. Do lesa si rád na houby zajdu. Nemrzí mě, když houby najdu. Pojehlíš. Pomechu, prodírám se bez dechu, zkrátka dělám v lese neplechu. Od samého rána v lese chátra, kde je jaká muchovníka pátra. Sedloni jsem z bloudělkách, v prckých lesích hlubinách, našli mě tam na ostružinách. Houby, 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 já strašně rád. Příčinou mé zhouby budou jedenkrát vedla, což je vzláštní, stala se bomba. Přátelé, tady máte krásný exemplář. Každý se ptá, kam jdete. To vypadá jako masák, ale to je dovat. Tohle to je ochomůrka tygrovita. Jo, takže toto není masák, kdybych se jde chtěl zaplest. Seberu i houbu, kterou neznám. Večer místo podlachu. Abych vyšel ze strachu, čtu si mykolóka z podlahu. O houbách mám vědomosti značné, od jara čekám, kdy už to začne. Jsou mi nejen zábavou, dvají zdravou, dvakrát jsem ležel s otravou. Tady jsem ulupení. Já strašně rád, příčinou mé zhouby nebudou jedenkrát. Vedla, což je zvláštní, stala se mou váš. Každý se ptá, kam jdete, co v tom ranci nesete. Já řku houby, oni Hamlet. Když
zaprší a potom je krásně. Roste to jak v literárkách básně. Pohnu každý stromeček, zmáčku každý kopeček, v domnění, že je to veček. Houpařina, to je moje všecko. Tichu lesním, pěsním jako děcko. Kolem jedny spotačím, ve smrčce nasvačím, s borovičkou sotva vystačím. Houby, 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 já strašně rád. Činové z houby, kterou jedenkrát vedla, což je zvláštní, stala se houbák. Každý se ptá, kam jdete, co v tom ranci nesete, já u houby, oni Hamlete. Dědeček má nejraději smrtě, libuje si, že mu dá smíš vrže. Po večeři sklopil zrak, tichl, mě těžko nějak, musíš mi dát hovů na koňák. Babička nám po večeři zbledla, v domnění, že vedu jednou snědla. Když se ubírala spát, ve dveřích mi začala hrát, že jsem na ní spáchal atentát. Houby, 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 já strašně rád. Příčinou mé zhouby budou jedenkrát. Vedla, což je zvláštní, stala se mou vážní. Každej se ptá, kam jdete, co v tom ranci nesete, já v tu houby, oni Hamlete. No, aha, houby jsou za náma. Zora, koukám, tamhle stojí. Hele, jeden, má kulový. Hajde se, houby byly, to jste viděli, krásný kusy. Jenom to mělo jeden malej zádrhlík. A to bylo jaký? Že dostali jedny, že ta houba dostala jedna na kilometr. Lidově, prosím vás, ne, že jsem si tam byla jedna po kilometru. Zprava tanky. No a koněvecky jedu. Zleva tanky. Tam taky tanky. Auta, víš, já stojím na křižovatce a koukám na to. A. No a pokud je pohodlí. No hele, medvěd. Projde. Nemůžu. Ještě zelhotky. Ty lidi mají takový rozestupy, ale... Tak. Ty vole, my jedem, bacha, nebo jede. Tak. Takže houby jsou, no. Jsou. Jo, budeš jí hledat tady na Kuňovicku houby. Tak, houby do lesa nechoďte, houby choďte hledat Ševčíkom, jo. Protože houby skončily. To je jasný. To je houby mám já. Takže houby máme. No co bude smaženice, že jo? Klasicky večer bude smažka. Bude smaženice. A co rostlo? Rostly takové jak řípky, jo? Já jsem si vlastně nenašel ani masáka dneska. Dneska nebyl ani masák, dneska nebylo vůbec. Dneska byly jenom křipy, no. A holubinky, no. Tak v holubinkách my jako nejsme honění, jo. Jako barevnou smaženici zase nehodlám dělat. To dáváme babička, ta si dělala zelenou, bledě modrou flekatou a to byl smoplach. Já jsem se naučil jíst vlastně jenom hřibovitý, masáky a tohleto, kotrče, ale jakože bych jako šel do holubinky. Já vidím auta a vidím, že tu zase budou ty běžkaři. Tam je mám. Motorka v protisměru, asi nemá pod sebe záchovy. Takže přátelé, to je pro dnešek všechno, my se doplazíme domů. To jsme to měli za barákem. Jsme to očistit? No, čistit to budeš ty. Čistit to budeš ty, protože já jsem nacházel houby, pak jsem začal hrát prašivky, pak se říká, že se musí to prase na lanýži restartovat, takže se restartoval, stáleš toho řipy. No, ty kapitální kousky jste viděli, takže přátelé, to je pro dnešek Ales, Kuté, a no vlastně to asi bude tečka. Takže ahoj.